Nemám berle, vole, boche zase ne. Počkej, to musíš... Ale on ten jsi měl brýle. No tak neměl, vole. Se sundal. Takže po 2 hodinách čekání na schodech, jo? Chci dovnitř, já chci pivo. Oslík je tady pořád. Taky si připadám jako vůl. Už tam budem? Už tam budem? Ne. Už tam můžem? Ne. Už tam můžem? Ne. A teď? My se bojíme. Ale ty prej nejlepší. Peťa vede. Takže můžeme přistoupit do davu. Vidím tady nějakou princeznu. Jaká to je? Ještě jednou, prosím. Aha, Víla. Jak se jmenuje Vílo? Já jsem Osel. A dál, to víme. Osel. Ale k němu určitě patří někdo ještě. Já mám kamaráda. Jaký to je kamarád? Aha, tady, zelený kamarád, můžete nám něco říci? No ne, já jsem Šrek. Je trošku sled. Šrek, aha, takže Šrek a Osel, to je ale dvojice. Taky někdo je? Táto, ano. Řekni Luigi. Řekni Luigi, řekni Luigi. Řekni Luigi. Jak se jmenuješ? Luigi. Výborně, máme tady jednoho Luigiho. Nejlevnější zedník v kraji. Pan Lorenz. Ještě jednou. Pan Lorenz. Aha, pan Lorenz má nějaký doprovod. A kdo to je? Ale tak se nevíme. Velká hlava, já jsem Špony M. Body M, máš nějakou Špony M. Špony M, aha, špon masa. Mám tady Bobinu Marlejovou. Bobina. To jsem já, Bobina. Ahoj Bobino, těší mě. To je bývalý Bob Marley, co si nechal změnit pohlaví, aby si mě mohl vzít. Takže už jste spolu, jo? No to mi připomíná, že jsme trošku zapomněli představit naší skupinu. Takže vás tady vítá švédská skupina ABBA. A kdyby náhodou někdo nevěděl, jo, jak to vzniklo, tak je to úplně jednoduchý. Takže máme tu 2 Ačka a to jsme my, že? Takže Anifrid a Aneta. Pak tu máme takového fešáka, to je Björn, kdyby zapomněl. No a moje maličkost Benny. Vy jste to náhodou nepoznali, jo? Tak já jsem Glenn a tohle je Markéta. Takže vítáme Oscarové členy. Určitě předvedou. Já jsem zoufalá manželka. Zoufalá. Dobrý. Ještě můžete jedno zopakovat, prosím. Dobrý. Přítel Wilson. A přítel Wilsona je? Trosečík, výborně. Tak se vám tu trosičník nestratí, takže můžete se usadit na Shrek Edition. To nelíbilo mi, že tyhle rukavice jsme měli tady hodně na iPhone. Taky tady. Spidermana. Hele, Lokino. Tak on jde brzo spát, že jo? To musí všechno mám takový pocit, že jsem To se asi dohrál. Mám takový pocit, že byl. Ale on už Možná přijde vyřezná potenka. jenom, že byl tady chudák. chudák vráda, viď? Tak tomu se říká chlast.
Chlast. Slásk. Dej tomu druhýmu taky na nebo. Do třetí minuty. Takže tady opravdu bude muset přijít dvojnásobná dávka. Není opravdu složitá, stačí vzít si mikrofon, máte nominace na píseň a zvuk, takže můžete získat nejméně 2 sošky. Takže dále máme CD karaoke. Ano. Takže můžete si vybrat svou píseň a zaklínám. Our six eyes are blue and clouds away. The breathless day, the dark sacred night. Then I think to myself, what a wonderful world. Then I'll ever know. And I think to myself, Je to starý zlov. Armáda prej už dál nemohou a plukovník se otočí a koukne do dálky, jak je to slavná armáda, tam louská buráky. Hejho, nač chodí do války, je lepší doma sedět a louskat buráky. Hejho, nač chodí do války, je lepší doma sedět a louskat buráky. Give me all that.